Náš příběh začíná v České republice ve vesničce jménem Božkov v Plzni. Žil tam farmář Ruda. Ruda potkal Terezu a ty se do sebe okamžitě zamilovali. A tak byla svatba. Po svatbě se rozhodli, že si spolu postaví farmu. No a tam náš příběh začíná. Vypadá to dobře. To jsem si mohla myslet. Zase usnul u prasa. Farma je stejná jako před 10 lety. Vstávej! Co se děje? Co pak je, miláčku? Kdy to konečně dostavíš? Co pak ty jsi si ještě nezvykla? Já tě nenávidím! Ach, ty ženy! Vstávej! Co se děje? Co pak je, miláčku? Budeš muset vykopat jámu. Proč jámu? Na prasečí trus. Vidíš? Tady máš lopatu. Och, ti muži. Už toho mám dost. Pořád nevykopal tu jámu. Jediné řešení je vražda. Mrkvička. Chrocht. Ale já jsem svého manžela nezabila. Byl to doopravdy dokonalý zločin, ale nepočítala jste, že tady bude svědek. Kdo? Toto prase. Chrocht. Tak jdeme.